Po vysoké porážce ve Zlíně, a to 1-4, přivítali fotbalisté MFK OKD Karviná na svém hřišti nováčka druhé ligy, a to tým první SC Znojmo. Cíl pro domácí fotbalisty byl jasný, napravit si reputaci před svými fanoušky a předvést solidní výkon. Do zápasu vstoupili oba týmy v těchto sestavách. Do utkání vstoupili domácí fotbalisté výborně, už v 8. minutě šli do vedení. K Ondřeji Fickovi se dostal odražený míč a 22-letý záložník vypálil z hranice pokutového území. Trefil pravý dolní roh brány Znojma. Brankář Hrubý neměl šanci. Karviná Znojmo 1-0. V 11. minutě to mohlo být už o dvě branky. Hrubý musel zasahovat po střele Marcela Pavlíka. To byla také poslední branková příležitost v prvním poločase. Do toho druhého opět skvěle vstoupili domácí. Odehrána byla pouze minuta a už se měnilo skóre. Miloslavjev našel přesnou přihrávkou volného Elvisa Cikua, který se nemýlil. Karviná Znojmo 2-0. O dvě minuty později vystřelil z 25 metrů Ficek, Hrubý jeho střelu zneškodnil. Ve 52. minutě se do velké šance dostali i hosté. Pulen vyrazil tvrdou střelu Kováče z 10 metrů. O tři minuty později už tak úspěšný nebyl. Střelu Sukupa mířící mimo usměrnil do brány Krhut. Karviná Znojmo 2-1. Ve 64. minutě domácí poprvé střídají. Zápas skončil pro Radka Slončíka, na hřišti ho nahradil Martin Motička a ten byl u vyrovnání hostů. V 75. minutě potrestal domácí za jejich nedbalost tvrdou střelou za palač. Karviná Znojmo 2-2. O 4 minuty později domácí opět už vedli. Ciku sice vystřelil mimo, ale jeho střelu s kluzem poslal do brány Martin Opic. Karviná Znojmo 3-2. Ve 83. minutě si karvinští málem dali vlastní gól. Homola se ukopil a Pulen s velkou námahou míč zastavil před brankovou čarou. V 86. minutě domácí střídají. Ze hřiště odešel autor druhé branky Elvis Ciku, nahradil jej Tomáš Knétik. V 87. minutě mohlo být vyrovnáno. Mihalík ale nedovolil Minarechovi úspěšně hlavičkovat. I tak odjíždělo Znojmo na jih Moravy alespoň s jedním bodem. V 90. minutě zahrávali hosté přímý kop. Míč se odrazil odzad myčky a zamířil do brány. Městský fotbalový klub OKD Karviná tak remizoval v 9. kole druhé ligy se Znojmem 3-3.